Rádio Blaník uvádí Dobré rady do zahrady. Krásný dobrý den, dnes se budeme věnovat bazénovým solinátorům. Já už si bez solinátoru neumím letní koupací sezónu představit. Solinátor slouží k dezinfekci vody, díky němu můžete o váš bazén pečovat ekologicky a zároveň ekonomicky. A co je skvělé, je cenově dostupný. Solinátor odstraňuje velmi snadno a spolehlivě vodní řasy i bakterie. Stačí nechat vodu v bazénu skrz solinátor proudit. Při výběru solinátoru je třeba zohlednit velikost bazénu. Majitelům menších bazénů postačí malé nadzemní solinátory. Ten malý je vhodný pro bazény s objemem do 15 metrů krychlových. Středně velký se doporučuje koupit v případě, kdy se do bazénu vejde 30 metrů krychlových vody. K solinátoru je nutné pořídit speciální bazénovou sůl. Přístroj jednoduše připojíte jak ke kartušové, tak k pískové filtraci. Výhodou je, že už nebudete muset přikupovat žádnou bazénovou chemii. Solinátory jsou bezpečné, neškodí lidské pokožce a neponičí ani okolí kolem bazénu. Voda v bazénu nebude mít typicky chlorový zápach. Solinátor lze přikoupit k jakémukoli bazénu. Jenom pozor, nejsou vhodné pro ty, kdo trpí alergií na chlor. Pravidelně musíte kontrolovat pH vody. To vzrůstá společně se vznikem plynného chloru. Bazénová sůl nesmí přijít do kontaktu s nerezovým bazénem nebo jakýmikoli nerezovými částmi. Cenově se za solinátor pohybujeme v rozmezí od 2 do 5 tisíc korun. Tak ať se vám vaše letošní koupací sezóna vydaří a naslyšenou za týden. Dobré rady do zahrady. Na rádiu Blaník.